Takže čau lidé, vítám vás u mého dalšího videa na kanále Historická fakta. Takže teďka si řekneme nějaké zajímavosti o osobnostech Československa. První fakt. Bránili jsme se ve sudetoněmeckém povstání a ve malé bitvě o Čárenkových kasárna. Druhý fakt. Slovensko tak to by velmi příbuzné státy díky tomu, že máme společnou armádu, máme společnou historii, díky kterému máme taky něco máme lepší věci a to, co jsme vyrobili společně se Slovákama. Slováci vyrobili první parák, první letající auto a vzali vyrobit a je první vrtulník na lidský pohon. A Česko vyrobilo kočky, tedy ne kočky, ale čočky a lodní šroub a plastickou trhavinu Semtex a rozsocháče, neboli český ježek. Tak, to jsem na to řekl, co? No, zřejmě řeknu aj fakta v historii. Což můžete vědět i z jiných kanálů. I když jestli ty jiné kanály nemáte rádi, tak já vám to řeknu. Že poslední americký voják, který zahynul v Evropě, tak byl Čech. Nebo aspoň mohl být. Já jsem viděl na miniatuře jednoho mého oblíbeného youtubera. A ještě, že Benito Mussolini řeknu věci, které já si zná každý, nebo nezná. To byl italský diktátor z druhé světové války. A on sám by udělal čehož se on neutkal, pochod na Řím. Což on se neutkal ale přímo jeho strana tak udělala pochod na Řím a čímž udělal takovou menší moc v Římě. A nevěděli jste, že Benito Mussolini tak dostal taky řád Bílého lva za scházování letáků z letadla na podporu československých legionářů. A ještě k tomu musím říct, že Čechoslováci tak by lehla hlavně méně vyzbrojení hlavně na východní frontě i byli vybaveni málopalnýma zbraněma, ale velice uspěli v granátových útoků. Tak. Určitě někteří ví, že únor není moc významný. Já jsem se v únoru narodil a v únoru takže taky říká vítězný únor. Za komáru, i když já říkám za totáču, tak se říkal vítězný únor, protože v únoru 1948 byl komunistický převrat ve Praze a taky v Československu. Prezidentem se stal Klement Gottwald. A přesně
právě v tom vítězném únoru, tak jsem se narodil 15. února 2014. Jo, prostě tě nezapamatujte si to nechcete. K tomu ještě Češi tak dokázali všechno, co už jsem říkal. Ale vyrobili jsme termosku a udělali jsme Machovo číslo. Mach 1 a Mach 2. My Češi jsme dobrý stát. Tak čus.